V rámci nadcházejícího halového mistrovství Evropy, které se uskuteční od 5. do 8. března v O2 aréně v Praze, spustil Český atletický svaz kampaň s názvem Atletímek HME. První patronkou, která navštívila atletický oddíl, byla překážkářka Zuzana Hejnová. 27-letá atletka vyrazila do obce Žebrák, kde ji vesele přivítala skupinka sportujících dětí. No mně se to tady líbí moc, to hřiště je krásný, mají tady super prostředí a děti jsou šikovní, vypadají nadšený, takže líbí se mi tady. Co říkáš vůbec celkovému tomu projektu, to Atletímek HME s patrony? Tak já myslím, že je to určitě dobrý nápad, že pro děti je to určitá motivace a myslím si, že o to více snaží, když vědí, že prostě když se jim to povede, takže jeden z těch patronů přijede, tak si myslím, že je to pro ně motivace a že jsou z toho nadšený, takže líbí se mi to určitě. Můžeš nastínit, co jste tady dneska, jaký ten program byl, co děti připravili, co jste jim zase předali na oplátku? Tak vlastně to, ten program připravili spíš děti pro mě, než já pro ně. Já jsem spíš přijela je tak jako povzbudit a podívat se na ně, jak jsou šikovní. Předvedli mi tady, jak umějí běhat překážky díky soutěži, které teda vyhráli, že jsem přijela. A teďka jsme se chvíli povídali, měli docela zvídavé otázky, takže nebylo úplně snadné na některé odpovědět. A teď se jim podepisuju a oni mi na oplátku dávají nějaké dárečky, takže je to hrozně fajn. A s návštěvou Zuzany Hejnové byla spokojená i zdejší trenérka. Je to úplně úžasný pocit. My jsme se vlastně do toho projektu zapojili, jelikož mini přípravka nemůže závodit, většinou, protože závodu je málo. Tak my aspoň takhle soutěžíme. Děti vlastně to natáčení reportáží, díky kterým my jsme vyhráli, strašně zaujalo. Strašně je to baví. Teď musím natáčet na každém tréninku, protože se předhání, kdo bude ten reportér. A když se mi vlastně sdělila, že vyhráli, tak oni jsou rádi za každou výhru. Ale když pak ještě zjistili, kdo vyhraje, tak byl ještě víc nadšený. A vlastně ty malí děti tak stouply v očích i u těch velkých, protože ty by se k tomu jinak nedostali. Či to byl nápad na tu reportáž, která byla vlastně vítězná? Tak takhle, mě napadlo to natáčet a pak už jsme to jenom dávali na tréninku dohromady. Snažím se, aby i ty děti jako něco vymysleli. Vždycky mám ten koncept a oni už to jenom doladí. Je pro ně Zuzana Hejnová velká motivace v té budoucí jejich kariéře? U těch malých nevím, jestli to hraje nějakou roli, ty spíš víš, že přijede někdo, kdo něčeho dosáhl, kdo je pro ně slavný. Ale třeba pro ty velké holky, které dělají překážky, tak pro ty už to hodně znamená. Možná budoucí Zuzana Hejnová, teď tu přede mnou stojí Klára. Klárko, jak se ti to tady dneska se Zuzkou líbí? No dneska se mi to tady líbilo hodně, Zuzka je velmi milá a ukázali jsme jí, jak skáčeme překážky. Co vám Zuzka říkala? Říkala nám, jaký má výkony, že vyhrála na olympijských hrách a že se jí to tady moc líbí. A ty taky skáčeš překážky? Ano.